Takže čau, zdravím vás, vítejte u mého dalšího videa. Dneska to bude video, kdy budeme dělat prostě kraviny. A teď už jsem hodil po našem kamarádovi to, co to je, boxerku. A budeme prostě dělat různý věci. Kraviny a tak. Bebeku! Jo, jsi bebetaj. Já teď hraju bebeku, jo? Jo. Našima věcma. Našima věcma. Pojď kamaráde. Pojď hrát taky, dej to někam, to polož. A budeme hrát všichni. Máme tady uklízečku Vojtu a.k.a. No máme tu uklízečku a.k.a. Vojtu. Tak házej, ne?